Zdravím vás, super krvaťáka, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a dnes to bude opět nějaká ta taktika a vydáme se na mapu letiště, protože ta nejednomu hráči stále zamotává hlavu, takže pojďme si vysvětlit nějaké základní taktické principy na této mapě, které stále fungují. Tak jak bývá zvykem, začneme nejprve u zeleného týmu s těžkými tanky. S těžkými tanky to máte celkem jednoduché, mluvíme tedy o těžkých tancích, které mají nějaký armor. Takže těžký tank postupuje někam do lokality E6 a tady v podstatě můžete zvolit dvě varianty. Buď můžete jít vyloženě sem bojovat doprava, anebo na ten střed. Samozřejmě vždy riskujete, že vás bude střílet nepřítel odsud, nebo samozřejmě nějaká TDčka odsud. Ale to už je úděl těžkých tanků. Vy se samozřejmě potkáte s nepřítelem hned face to face zde. Pozor na nějaké lighty metka, která jedou za tu skálu na ten sever. No a samozřejmě pozor si musíte také dávat hned na začátku, když jedete na tuhle tu pozici, na metka rychlá, která přijedou právě sem a budou se snažit vás trefit při té cestě na ten heavy flank. Další postup je vcelku jednoduchý, vy budete postupovat právě tu horní cestou někam sem, případně už to pušnete až sem, nebo můžete podjet a jet vlastně z té jižní strany. Tady samozřejmě si musíte dávat pozor na to, jestli nepřítel ještě na vás někde nečíhá tady a samozřejmě on bude zakempen tady za takovými těmi dvěmi křovíčky. A nebo za tímhle s tím křovím, kde vás bude moci střílet sem, případně samozřejmě odsud, tady vás bude napadat, tady vás bude napadat. V další fázi bitvy už to bude tak, že nepřítel se zatáhne někam možná za ten cap. Tady tahle ta pozice je jedna z těch posledních, kde se ještě bude bránit. Tady jsou křovíčka, tady skála, tady má budovy, takže není důvod, aby odsud odjížděl, takže tady se připravte, že ještě bude boj. No a nepřítel samozřejmě ještě bude mít možná nějaké TDčko tady, ale vy jste šikovní, vy to takhle celé objedete, případně napadnete nepřítele z jihu. Teď červený tým a těžké tanky, bude to hodně obdobné, to znamená na ten klasický heavy flank opět můžete zvolit cestu horem nebo tím prostředkem, opět pro vás bude hrozit nebezpečí z podobných míst jako u zeleného týmu, akorát opačně. Na co jsem ještě zapomněl, ale určitě jste si toho všimli, tak dole na jihu je místo, kde teoreticky můžete jet. Ale neměli byste to dělat. Já jsem to pojmenoval signifikantně koupel Jantaru, protože jaký je problém celé téhleté jižní lokality? Problém je ten, že pokud vy se tady vydáte, tak vy skončíte někde zde, z té zelené báze, nebo někde za tím shooterem zde. Případně z té druhé části, z té červené báze, někam dojedete sem, možná tady za ten shooter. No ale možností, kde vy se schováte, není mnoho, ale hlavně vy pak máte problém z té pozice vyjet. Protože buď bude nepřítel ještě někde zde, takže bude po vás pálit odsud, případně z toho balkonku na vás bude střílet, nebo na vás bude střílet odsud, nebo na vás bude střílet odsud a vy zkrátka potřebujete udělat ten pohyb mimo tuhle tu lokalitu, to znamená, vy potřebujete se dostat někam sem, nebo se potřebujete dostat někam sem, nebo někam sem a to vás bude stát hápka, neřknuli život. To samé je ale v bledě modrém na té druhé straně. Opět vy někam vyjedete na ty pozice, které se jmenoval, nepřítel vás ale může střílet odsud, z balkonku, případně tady z těch ještě pozic. Takže koupele Jantaru se prosím nezúčastňujte. Základní nebezpečí pro červené heviny, nepřátelské heavy budou hned vám naproti, případně opět tady budou tanky, které budou vám hrozit tím, že vás budou střílet, pokud to budete chtít projet do boku. Tady tyhle si zakempenci na severu, to nemusím zdůrazňovat, ale to platí hlavně pokud pojedete zde, a nebo někdo, kdo bude zakempen zde, tak tam bude občas nějaký prudič, který může pálit většinou ale vaše střední tanky. Pokud se vám podaří ten nepřátelský odpor trošku otupit, nepřítel
ale pořád může být za kempem zde, případně třeba nějaké setrvo nebo nějaké prostě TDčko, případně nějaký burák, i to se stává. Pro vás samozřejmě nebezpečí, pokud vyjedete už sem, tak jsou ti zakempenci, ta TDčka, která se schromažďují zde. Samozřejmě nepřítel ještě nebude tak hloupý, aby to tady celé odevzdal, takže on akorát jako by si zacouvá dál takhle. Samozřejmě může být ještě někdo tady na tom balkonku. Vaším úkolem je určitě dojet i na ten střed a pohlídat si to tady, ovšem pozor na ty zakempence za tímhle tím křovím, případně za tímhle tím křovím. Občas se stane, že i někdo vás trefí odsud. Pro vás je ideální, pokud se dostanete do těchto z těch pozic, případně až sem k bázi, protože tady už na vás jen tak nikdo nemůže. Neohrozí vás ani tady tihle cti zleva, ani tady tihle cti zprava. A buď můžete zvolit variantu, že to takhle celé podjedete, nebo přes tu bázi a pak můžete napadnout ty poslední borce tady. Pojďme se vrhnout na střední tanky, jako vždy mají cestu otevřenou na vícero pozic. Ať už je to pozice na tom jihu, kde pojedete sem, případně sem. Tady musíte samozřejmě dávat pozor na celou tu škálu těch tanků, které vás mohou pálit, takže opatrně. Nebo můžete se vydat na ten balkónek, kde máte zase nějaké možnosti. Případně se můžete vydat až sem a tady prudit nepřítele z toho boku a pak tady do něj pálit případně nějaká TDčka zde. Stejně jako pro ty těžké tanky, i pro střední tanky platí, že koupel jantarů do ní se nejezdí, v té se nekoupeme. Protože ono je to jedno, jestli přijedete s těžkým tankem nebo se středním tankem sem a opět uvíznete tady a už se hlavně odsud kolikrát ani nevyhrabete. Koupel jantarů přenechte skutečně jantarům. Hlavní nebezpečí pro vás, když to vezmu od severu, je, že někdo najede taky do těch skal, případně tady vás bude pálit nějaký těžký tank. Když budete v téhle pozici, pozor na ty balkonky, pozor na ty stroje, které jsou tady proti vám, případně samozřejmě za kempenci zde a TDčka nebo jiné schopné tanky ještě tady v téhleté pozici. Pokud se vám ale podaří, zase vezmu to od severu, pušnout to a vyhrát to u těch skal, tak máte pak velkou výhodu, protože můžete střílet na tady ty tanky. Oni samozřejmě můžou střílet na vás, ale přece jenom už jste pánem situace, můžete napadnout i ty těžké tanky, většinou co jsou zde nebo případně u toho balkonku. Váš cíl je celé to takhle pušnout a dojet sem, pak si můžete vybrat, jestli to pušnete přes bázi, jestli to úplně celé podjedete, nebo nepříteli najedete do boku, nebo spíše dozad. Poslední fáze operace na letiště se středním tankem znamená, že dojedete až sem někam k těm křovím a v podstatě vyčistíte celou tady tuhletu plochu, případně s tím středním tankem můžete takhle celé objet, tady ale pozor na tady ty zakempence. Červená báze a střední tanky, je to velmi obdobné, hlavní čtyři místa, kam pojedete, to znamená tady, nebo snažit se dostat až někam sem. Je to ale riskantní, tady samozřejmě odsud se nedostanete, takže můžete tam taky zůstat celou hru. Nebo pojedete ten balkónek a budete tady prostě se snažit ostřelovat, co uvidíte, případně můžete nějaké odvážné těžké tanky, pak, které pušují sem, tak střílet do boku, protože vaši budou zase tady dole nebo takhle nahoře. Na tom jihu vy pojedete na ten kopec buď sem, anebo sem, tady samozřejmě klasicky hrozí nebezpečí, že vás bude nepřítel střílet odsud, odsud a odsud, ale samozřejmě tady tyhle ty pozice už znáte. Pokud postoupíte, tak samozřejmě vy zůstanete možná někdo na tom balkonku. Tady ta pozice jedna a druhá na tom kopci se strašně těžce pušují. Tady musíte skutečně mít odklizeno buď nepřátelé tady, nebo nepřátelé tady, protože jinak spláčete nad výdělkem. I ten sever se také pušuje velmi těžko. Spíše se dostanou ty střední tanky okolo těch budov. Můžete dostat sice jednu ránu odsud, ale prostě je to nějaká přijatelná cena a případně s těžkými tanky zde. Pak už jde o to, abyste vyřídili hlavně tohodle za kempence, protože tady už se můžete vplížit a napadnout nepřátele, kteří jsou na bázi. Zelená báze a TDčka. Co je pro vás hlavní, kam se potřebujete dostat? Buď jenom kousek od báze, jedno křoví, druhé křoví, případně tady na ten balkónek, anebo na tady ten druhý balkónek a ještě dál je tady tohleto území, odkud můžete střílet všechny nezbedníky, kteří se pokouší tady cokoliv nějak dělat, cokoliv pušovat, vykukovat. Samozřejmě tady tenhle ten
flank na to, abyste mohli střílet nějaké těžké tanky, co tady vykukují, nebo můžete trefovat i tady tyhle ty borce, kteří jsou až moc drzí. Z tady té pozice můžete střílet na balkonek, můžete střílet sem na tanky, které by chtěly jet prostě do toho prostředka, do té uličky, můžete střílet samozřejmě tanky, co jsou tady, ale můžete střílet i tanky, co jsou tady. Takže tadyhle ta pozice je velmi mocná, navíc tam můžete mít takový jako double bush, i když se to nezdá. Tady tahle ta pozice opět umožňuje střílet doleva, doprava, všude možně. Pak samozřejmě je tahle ta poslední pozice dole a ta je hlavně na to, abyste stříleli ty, kteří zvolí koupel Janterů, nebo ti, co jsou tady na kopci, nebo co jsou na kopci zde. U TDček je to samozřejmě strašně rozdílné, protože třeba nahoru nepojedete s nějakým pomalým tankem nebo s nějakým tankem, co nemá úplně kamufláž. Záleží také na sklopení děla, to všechno hraje roli. Pokud máte nějaké tvrdé, těžké TDčko, tak většinou platí, že můžete jezdit s heavinami. U těch TDček také ten vývoj té bitvy se až tak neodrazí na jejich pohybu, to znamená, vy maximálně můžete v další fázi jet někam sem, pokud už tady prostě jsou jako vymlácení nepřátelé, nebo můžete zkusit jet tudy, jak jsem říkal, ta opancerovaná TDčka mohou jet s těmi heavinami. Ale víceméně tady budete zakempeni polovinu času hry, pokud se to tady nějak nevyčistí, tady tahle ta pozice, tak prostě nemá vůbec smysl odsud odjíždět. Pokud ale metka a těžké tanky to všechno pušnou, tak vy se můžete dostat až do té pozice, řekněme B4, B5, abyste mohli střílet všechny ty zakempence zde, nebo dokonce se dostanete pod ten původní začátek toho boje z pohledu těch červených, takže tady můžete pak už napadat nepřítele na bázi, případně to celé podjet, nebo střílet hlavně tady tyhle ty borce, co jsou tady zakempení, a nebo se dostanete na ten kopec a opět snajpíte něco, co se nachází zde, zde, zde a zde. Jdeme na červený tým a jeho stíhače. Opět platí velmi silná, ještě silnější pozice než na druhé straně je tady na tomhletom balkonku, protože tam je hromada křoviště, si tam můžete schodit nějaké palmy a pak střílet, jak se vám zlíbí. Tady je také velmi obdobná pozice, ale ne až tak silná a případně tady je taková vzdálenější, kde se nemusíte úplně hned spotnout, ale samozřejmě musíte dávat pozor, kdo vám tady pak najíždí. Hlavní nebezpečí a hlavní cíl je na této mapě, v této fázi následující. Samozřejmě nějaké tanky budou tady na tom B6, případně heaviny, které budou vykukovat odsud, nějaká metka heaviny na tomhletom balkonku a samozřejmě hlavně střední a lehké tanky budou zde. Z těch pozic, hlavně z téhleté, můžete střílet sem, případně na tady tu příjezdovou cestu můžete střílet sem a můžete trefovat i ty borce, co opět si chtěli jít vykoupat. Pak tady tahle ta pozice je hlavně o tom napadání toho vršku, případně toho balkonku a tady tahle ta pozice na jihu hlavně hlídá právě tu koupel Jantaru. No a tady tahle ta horní klasika, hlavně nepustit heaviny do nějakého tlaku. Pokud se to pro vás bude vyvíjet tak nějak jako lépe, tak samozřejmě z toho balkonku vy se můžete třeba přemístit sem, případně i sem, ale je to všechno o tom, jestli nepřítel je tady, zkrátka musíte být tady v takové pozici prostě, kdy vás nikdo nebude trefovat. Jak jsem říkal, TDčka, ta se hýbou pomálu a i pomalu někdy, záleží na tom, jak se vyvíjí hra. Sem na kopec můžete jít, ale ve chvíli, kdy už si budete jistí, že buď tady a tady nikdo není, nebo alespoň, že tady na tomhletom pásu vás nic netrefí. Tady se budete vykukovat, ale strávíte už dost velkou dobu v těchto pozicích, případně v téhleté pozici. Pokud pro vás se situace vyvíjí dobře a bitva spěje ke svému závěru, tak už s TDčkem můžete v podstatě pokračovat a rozvíjet ten útok tím severním směrem. Tady budou za kempenci, takže ty budete trefovat odsud, případně si došlápnete na ty borce na B9, B0. Co lehké tanky? Hlavně vaše pozice bude buď na tom kopci zde, anebo zde, samozřejmě opatrně vykukovat, tady celý ten pás pro vás velké špatné, tady odsud, všude to můžete schytat. Můžete, ale pokud tady nebude dost tanků, tak můžete třeba spotit z téhleté safe pozice, protože vy odsud uvidíte na všechno tohleto, protože ono nemá smysl tady zůstávat sám, když vás nepřítel pak tady přijede, jednou trefí tady z balkonku, tady odsud a už vám nezbyde nic, takže všechno záleží na tom, jakou máte podporu. Tady jsou vidět místa,
která byste měli tím svým, tou svojí pozicí, tou svojí aktivitou spotit. Případně spotit třeba pro Artinu někoho, kdo se tady šmrdlá nějaké těžké tanky, nebo se snažit spotnout ten balkónek. Z tohohle balkónku určitě budete svítit ten kopec, budete svítit případně někoho, kdo tady vystřelí a nehraje double bush. V další fázi hry jste lehký tank, takže jedete dopředu, dostanete se někam k té skále na B4, B5 a spotíte všechny tady tyhle ty nezbedníky, případně už se připravujete na průnik spodem podél těch hangárů. Lehké tanky, červená báze, opět vaším úkolem zajet minimálně sem nebo sem. Zase závisí to, jak máte rychlý, lehký tank, jaké jsou prostě vaše možnosti, co má také nepřítel. Případně balkonek také lze, ale převážně pojedete někam do pozic na tom kopci. Tady ukazuji, co budete mít za úkol spotnout. Takže nedovolit nějak prudit nepříteli z těchto z těch pozic severních, případně na tom balkonku, když se někdo rozsvítí po výstřelu nebo bude nějak si počínat neopatrně, pochopitelně kryt všechno svým dohledem, co tady vykukuje, akorát, že tady u tohle a u této pozice asi nebude nikdo, kdo by je střílel, kromě Artin. Tady tyhle ty borce, kteří jsou kolikrát vycouvávají dozadu, tak může střílet někdo po vašem boku nějaké metko, to je v pohodě. Jižní pozice se velmi těžce pušuje, takže tady s těmi lehkými tanky asi zůstanete, ale pokud se v bitvě vám bude dařit, tak můžete projet to až sem a v podstatě spotit občas někoho zde, případně nějaké ty tanky zde, to určitě lze, ale musíte opatrně a samozřejmě musíte koukat na to, kolik je třeba Artin, aby vás tam nesundali. No a teď už se vrhneme na Artiny, nejprve tedy zelený tým. Artiny mají hned několik možností, buď sem na ten jih jezdí hodně někdo, kdo chce pak skočit i do moře, má tu možnost, bohužel, nebo se můžete schovat vyloženě na bázi, případně tady za ten balkonek, anebo úplně do toho rohu. Samozřejmě každá z těch pozic vám dává úplně jiné možnosti, kam můžete nebo nemůžete střílet. Tady na té nepřátelské straně vidíte, kde se Artiny asi budou nacházet, kdybyste je chtěli kantrovat. Ale pro vás bude samozřejmě užitečnější vědět, kam máte střílet. Pokud budete na tom D0, tak vy můžete střílet pohodlně na tu skálu, stejně tak i z téhleté pozice, stejně tak i z téhleté pozice. Z té druhé pozice samozřejmě bezpečně můžete střílet na ten heavy flank i z téhleté pozice, ale tady už budete mít potřebu nebo budete potřebovat střílet jakoby dál, protože tady za tu skálu úplně se netrefíte. Samozřejmě hlavně z těch všech pozic můžete střílet pohodlně na ten kopec. Tam, kam nemůžete střílet prakticky nikdy, tak to je znázorněno zeleně. A teď Artiny z červené báze, opět máte 4 možnosti, buď jet úplně k tomu kraji, ale tady zase jako riskujete, ale jsou tady křovíčka, která vám dávají možnosti, tady třeba je hodně velké, takže tam můžete jet bezpečně, případně tady nějak plus minus za tu skálu, anebo úplně do toho rohu. Nepřátelské Artiny se nacházejí někde v těchto z těch místech, jak jsme si ukazovali, takže tam teoreticky můžete kantrovat, ale myslím si, že budete mít daleko více práce s tím, abyste stříleli nepřítele tam, kde máte. Ze všech těch pozic můžete střílet většinou na ten kopec, i když samozřejmě, když už vám tam nepřítel zajíždí se zpátky dolů, tak toho už moc netrefíte. Na ten balkonek, případně ty zakempence tady. Pro vás je ale samozřejmě důležitý hlavně ten kopec a pak ten heavy flank. Odsud se můžete dostat i na kobylku těm nějakým lehkým střední tankům zde. Z té prostřední nebo z toho F1, tak na ten heavy flank ano, ale až jakoby dál dostřelíte, nedostřelíte prostě sem, to vám ta skala neumožní, ale určitě můžete pokrýt částečně balkonek, alespoň minimálně nějakým splashem, případně samozřejmě kopec, to je jistota. A aby to nebylo nějak moc nepřehledné, tak si to dáme opět na čisto z té pozice na H1, tak opět pokryjete kopec, to je v pohodě, s tím se počítá nějaký ten balkonek tady, s tím se také počítá balkonek určitě tady. A úplně z té spodní pozice, tak vy samozřejmě můžete střílet někam na tu koupel Jantaru, kde prostě vás tady bude někdo se snažit jako pozlobit a vy mu to vysvětlíte. Samozřejmě můžete střílet na ten kopec, to je bez problémů, můžete střílet i na ten balkónek. Na ten heavy flank úplně to není, protože tady prostě jsou dvě skály a to vám asi bude dost překážet.
Takže to bychom měli mapu letiště, myslete na to, že záleží, jak máte opancéřované tanky, jak máte rychlé tanky, jak máte tanky schopné střílet na dálku. To všechno hraje samozřejmě roli. Dobrá, to je všechno. Mapa letiště, doufám, že je všechno jasné, doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, budu rád za like, za sdílení, za odběr mému kanálu. Napište do komentářů případně nějaké své rady k mapě letiště, případně nějaké další tipy na nějaké jiné mapy, které byste rádi v těch taktických přehledech viděli. To je všechno, díky moc, mějte se, já se budu těšit u dalších návodů na další mapy, případně u standardních recenzí, replayů či návodů z World of Tanks. Mějte se.